Martin Protiva, dobrý den, já vás vítám u dalšího videoblogu s vašimi dotazy. Dnes jsem vybral tři dotazy z kavárny ekonomických staveb na tyto témata. Realizace domu podle vlastního návrhu, program Nulová hotost, jak vše probíhá a dobaví stavby a co je zahrnuto ve standardním vybavení domu od ekonomických staveb. V prvním dotazu se Martin Hošek ptá, dobrý den, mám nejspíše podivný dotaz. Vaše domy se mi velice líbí, avšak musím se zeptat, když mám určitou představu o tvaru a velikosti domu, je možné přinést na konzultaci mnou amatérsky vytvořený návrh domu? Nebo je to bezpředmětné? Předem děkuji za odpověď, s pozdravem hezkého dne, Martin Hošek. Dobrý den, Martine. Bez problému můžete na konzultaci s manažerem projektu vzít i vámi nakreslenou představu domu. V ekonomických stavách bereme domy, které máme na našich webových stránkách nebo například v katalogu ekonomických staveb, který vám zasíláme, tak jako inspirační domy. S každým naším klientem my projdeme detailně dispozici domu a domluvíme s vámi, jakým způsobem byste si představovali svůj dům upravit. To znamená, pokud vám dům nevyhovuje svou velikostí, řešením fasády, případně použitými materiály, tak je možné bez problému se domluvit a řešení domu vám upravíme. Když nevyberete z, z řešení, které máme v katalogu nebo na našich webových stránkách, tak jsme schopni vám udělat i čistě individuální zadání domu. To znamená, můžeme vzít buď váš návrh, nebo společně s architektem si můžete sednout a detailně projít vaší představu o domě. To znamená o funkční struktuře, jak by měl být dům velký, jaké by měly být komunikační prostory v domě, jak budete využívat jednotlivé místnosti, kolik vás v domě bude žít a připravit vám váš vlastní individuální návrh. Tento individuální návrh získáváte zdarma společně se stavbou domu, navíc nic za něj neplatíte, takže spoluprácí s ekonomickými stavbami ušetříte poměrně velké množství peněz oproti tomu, kdybyste si nechával například svůj návrh domu zpracovat v nějaké architektonické kanceláři. Další dotaz je opeckované ekonomických staveb. Dobrý den, rádi bychom s přítelem postavili domeček. Bohužel nemáme velkou hotovost, proto by nás zajímal program nulová hotovost. Jelikož nemáme ani vlastní pozemek, chtěla bych se zeptat, jak to probíhá. Stavíte ve všech lokalitách? Jak se přílišně pohybuje doba postavení? Děkuji moc za odpověď a přeji hezký den. Dobrý den, váš dotaz má několik částí, takže se pokusím postupně zodpovědět všechny. Všechny části. První program Nulová hotovost. Program Nulová hotovost je jedinečný program ekonomických staveb, kdy ekonomické stavby, jako jediná ze společností v České republice, umí pro své klienty profinancovat stavbu rodinného domu i nákup pozemku bez jakékoliv hotovosti. Celé to probíhá tak, že pokud nemáte pozemek, můžete využít program Pozemkový servis. V rámci programu Pozemkový servis vám najdeme vhodný pozemek pro stavbu domu. Manažer projektu prověří pozemek, jednáme i s prodávajícím, odladíme kupní smlouvy, převody na katastru nemovitostí, připravíme financování, to znamená, uděláme celý balík služeb u pozemku. A po výběru pozemku tak vám uděláme test financování. To znamená, manažerka financí pro vás připraví testování a detailní model financování, abyste měli jistotu, že projdete na financování okamžiku, kdy máme, máte jistotu, že získáte financování, pokud splníte samozřejmě doporučení, které vám dáme, tak začneme připravovat projekt, začneme připravovat stavební povolení, začneme připravovat financování stavby domu, veškeré ty věci, které souvisí s přípravou stavby domu. Tahle první část přípravná trvá okolo pěti měsíců. V okamžiku, kdy je všechno připravené, tak se společně setkáme, projdeme rozpočet stavby, domluvíme se, které práce a dodávky budete od ekonomických staveb chtít odebírat, protože máte možnost zvolit jak standardní provedení domu, tak ubrat třeba až na objem jenom minimálního odběru hrubé uzavřené stavby, nebo naopak přidávat nějaké další věci, třeba bazén, oplocení, je to na vás. A jak to všechno dlouho trvá? Stavba je sedmiměsíční záležitost. Do stavby se nám můžou negativně projevit nepříznivé klimatické podmínky, to znamená, pokud by třeba začátek stavby nebo některé mokré procesy vycházely na zimní období, tak je ještě třeba počítat s nějakou dobou na přerušení stavby přes zimní období. Pokud nedojde k tomu přerušení přes zimní období, tak vlastně celá doba naší spolupráce je jeden rok. Další dotaz je z kavárny ekonomických staveb. Jo nám píše. Dobrý den, předem chci říci, že ES se vyjeví jako super projekt. Děkujeme za ocenění, také si myslíme, že je to super projekt. Chtěl bych se zeptat, co přesně je zahrnuto ve standardním vybavení. Děkuji za odpověď a přeji pěkný den. Jo. Dobrý den. Ekonomické stavby dodávají dům v komplexní dodávce. Je potřeba rozdělit to na dvě části: na služby, které pro vás poskytujeme, a na objem dodávky domu nebo samotné vybavení domu. Když vezmeme jako první objem vybavení domu, tak nebo použité materiály v domu, tak dům v ekonomických stavbách stavíme na základovou desku, ta je v ceně domu a je potřeba říci, že ceny všechny, které uvádíme, jsou samozřejmě včetně daně z přidané hodnoty, to znamená včetně 15% DPH. Domy děláme zděné. Standardní je technologie Itong, ale umíme pro vás udělat i alternativně technologii Porotherm nebo například technologii Isolox, Velox, Durisol. V Ve podstatě realizujeme všechny zděné technologie. Co v ekonomických stavbách neděláme, jsou dřevostaby. Takže dřevěné konstrukce neděláme, děláme veškeré zděné konstrukce. Standardně používáme betonovou střešní krytinu, bramak, okna plastová, už ve standardu s izolačním trojsklem. Celý dům je koncipovaný vždy jako nízkoenergetický, takže jsou k tomu přizpůsobeny i izolace. Dům je standardně zateplen 15 cm tepelné izolace, ve střeše je 28 cm minerální vaty a 13 cm izolace je v podlaze. Dům obsahuje zděné příčky, vždy z toho samého materiálu, se je zdivo. V případě domů s obytným podkrovím nebo vícepatrových domů, tak jsou realizovány tvrdé betonové stropy. Používáme systém buď Miako nebo systém Helus. Samozřejmě vybavení vnitřními omítkami, malbami, vnitřní venkovní parapety, kompletně vlastně veškeré stavební práce. Co se týká stropních konstrukcí, v podkroví, tak tam jsou řešeny sádrokartonem sádrokartoným podhledem, který je zavěšený na krovech nebo v případě přízemních domů na zbíjených váznících, které tvoří krov v domu. Domy v ekonomických stavách dodáváme již vybavené. Standardně dáváme plovoucí podlahy v kombinaci s keramickou dlažbou. Vždy, jak je naznačené v dispozicí v katalogu nebo na webu u dispozic našich domů. Vybavení koupelen. Standardně dodáváme umyvadla, vany, baterie, obklady a dlažby. Teď nově máme připraveno několik setů luxusních koupelen. V odkazu pode mnou běží url adresa na blog Davida Mensla, kde koupelny ve dvou blozích představujeme. Doporučuji se podívat. První koupelny jsou ve standardním provedení, druhé jsou s nějakým mírným případkem 60 konů měsíční spáce. Doporučuji minimálně pro inspiraci se podívat. Součástí jsou samozřejmě obložkové zárubně, dveře, v případě patrových domů, tak i celodřevěné schodiště. U technologických věcí, tak všechny naše domy jsou vybaveny podlahovým vytápěním. Dáváme kondenzační plynové kotle značky Junkers. Součástí jsou samozřejmě rozvody elektro, včetně zásuvek a vypínačů a příprava vytrubkování pro Slaboprout. Takže v podstatě dodávce celý dům. Co se týká služeb, tak na začátku vám pomůžeme s pozemkem, máte standardně součástí dodávky toho domu projektovou dokumentaci, máte vyřízení stavebního povolení, veškerý engineering, příprava financování. Za všechny tyto služby, pokud společně ten dům realizujeme, tak nic neplatíte. Jsou součástí dodávky do domu a neplatíte za ně nic navíc. Když dům dokončíme, tak zůstáváme společně v kontaktu a zase pro vás máme nějaký balíček služeb, který vám příjemně bydlení. V první řadě je to desetiletá záruka na stavební konstrukce domu. Máme jednu z nejdelších záruk ze všech stavitelů rodinných domů. V druhé vlně je to pomoc s financováním. Víme, že úvěr je dlouhodobá záležitost, může se cokoliv stát, takže vám pomáháme i s případnými změnami úvěru. Děláme garanční prohlídky domu. To je velmi oblíbená věc u našich klientů. Jednou za rok nebo jednou za dva roky tu frekvenci si domluvíte potom se svým manažerem stavby, tak přejedeme na váš dům, zkontrolujeme veškeré omítky, zkontrolujeme těsnost dveří, zkontrolujeme správné seřízení dveří, zkontrolujeme vám, jestli máte veškeré revizní zkoušky, tlakové zkoušky, věci, které musí být třeba pro pojištění domu. A v případě nutnosti vám pomůžeme tyhle věci dát dohromady. A máme i klubové výhody pro klienty, kdy máte možnost využívat výhody, které máme domluveny s našimi partnery. Takže to je to, co je standardní součástí dodávky našich domů. A to bylo dnes všechno z vašich dotazů. Opět budeme rádi, pokud nám budete pokládat vaše dotazy buď do kavárny ekonomických staveb, nebo na naše facebookové stránky. Opět já i mý kolegové vám budeme rádi na vaše dotazy odpovídat. Já vám přeju hezký večer, mějte se krásně a u dalšího videoblogu se budu těšit zase někdy. na Nasledanou.